klíč. Dobrý, pěkný! Opatrná chůze, směr pískoviště. Žádné hrábné máho. No, tedy to je strašně nezpůsobí. Jo, bejky. To už nemůže chodit. Ale zase po pěti by to nebylo ono, že jo? To ne, no. Tak opatrně, opatrně nabrat správný směr. Díky, tamto. Nabrat správný směr, pískoviště, vylovit klíč. A zpátky pro panáka. Dobrý, nabrat správný směr. A výborně, neupadnout hlavně, doběhnout. A už máme klíč. Tady byla technika. A už na klíč. A vypít panáka. A 10 a směr pískoviště. A pískoviště, pískoviště. A už běží klíč zpátky. Výborně. A zatočit kolem tyče a běžet ke správnému pískovišti, vylovit klíč a běžet zpátky na panáka. To je úkol této disciplíny pískoviště. Nabrat správný směr. Pozor diváci, pozor do meček. Běží první, Orlo hledá klíč. Pojď.
Ne, to a motáme, motáme, motáme. A máme tady pát. Nic nevadí, nevadí, nevadí nám rozměr. Pozor, pozor. Návrat správný z pískoviště, ruku za záda. A už točí další. Fajter, pozor na smek. Jo. No, výborně. To nevadí, po čtyřech taky můžem. Tady je to pískoviště, tady. Tak, pěkně vyhrábat klíč. A ver! Musí ty ruce Zazadu, půjdeš.
Znova, ty jo, při přidávce jde znova. Jedem. Nekasím do toho. Nekasím to. Kde se na tebe trvá? Pojď, jedem, jedem. Ty, jedem, ty spíchaj. To je krásný, jak dole. Nemusím to, ale já si snažím. Oni se snaží. Oni se dobrý obloukem, jestli. Říká podá, že to je z ručku kouzlo. Zapomeňte na tu ručku. Míša má tu ručku.
Flip it.